celý tenhle příběh o mojí první lásce až neuvěřitelně trapnej. O můj bože, takže by se na něj nikdo neměl dívat. Tebe ale zajímá moje první láska, co? Tak se usaď a poslouchej. Moje první vyznání lásky probíhaly už během školky, a to tak, že jsem po cestě ze školky chodil před dům holky, co jsem miloval, a řval na celou ulici před jejím barákem. Miluji tě, vylez, neschovávej se, já tě chci vidět, prosím, prosím. Občas to fungovalo a vylezla ven. Všichni jsme asi měli nějaký takový lásky ve školce, ale příběh o mojí pravý první lásce se odehrává na základní škole. Když se zjistí, že se ti líbí nějaká holka, tak se ti stane asi tohle. Ahaha, mu se líbí Anička, holky jsou fuj. Flirtování vypadá asi takhle. Tak jak se má tvůj pes? A naše třída tohle vzala úplně do extrému, tak moc, že když se ve třetí třídě zjistilo, že spolužákovi se líbí jedna holka, tak se mu za to všichni smáli až do deváté třídy. Možná se to takhle vy neměli, protože mi to přijde hrozně přehnaný, ale na naší škole to takhle prostě vypadalo. No a tím se dostáváme k mojí první lásce, Monice. Není to její pravý jméno, protože chci udržet její i své soukromí, ale budem dělat, že se takhle jmenuje. Ještě bych chtěl poděkovat Lejkimu, který tohle celý animuje. Odkaz na jeho kanál máte dole v popisku. Určitě běžte hodit odběr a my jdem na příběh. Ani nevím, kde se mi Monika začala líbit, ale tím, že jsme spolu chodili na stejnou školu a často jsme se bavili a rozuměli jsme si, byla s ní sranda a byla krásná, tak se mi v průběhu let prostě začala líbit. Co je lepší, mazlíček, kočka nebo pes? Kočka. Co je tvoje oblíbená barva? Černá. Oblíbený jídlo? Kebab s pagody s nudlema a tatarskou omáčkou. Oblíbený zpěvák? NF. Nejhorší učitelka? Tatanková nebo tělocvikář, protože hrozně smrdí, ale tatanková je asi horší. No prostě jsme si fakt rozuměli. Někdy v 6. až 7. třídě jsem k ní začal něco cítit, ale hrozně jsem se bál jí říct, co cítím, protože jsem nebyl úplně nejsilnější, nejhezčí, nejcharismatičtější, maximálně jsem byl tak nejhodnější a celkem chytrej. Vyhrával jsem fakt hodně matematických soutěží, ale to mi vůbec nepomáhalo. A Matěj vyhrál krajské kolo matematické soutěže Kolkánek. Dobrá práce, Matěj. Jinak já se jmenuji Matěj, pokud jste to doteď nevěděli. No já se bál, že když ji třeba pozvu ven, tak mě odmítne, rozkřikne se to po třídě a budou se mi všichni smát třeba rok v kuse. Tak jak šlo to rande, byli jste v restauraci, dali jste si pusu a jo vlastně žádný nebylo, ha. To jsem nemohl riskovat. Protože jsem byl dokonce tak neschopný, že až zpětně jsem zjistil, že mě chtěla jiná holka z naší školy 2 roky v kuse. 2 roky jsme se bavili a já si to neuvědomil. Ahoj, jak se máš? Můžu tě obejmout, prosím? Proč? Já prostě chci... no dobře. Tak čau. Ti lidi jsou v dnešní době fakt divní. Nebo mě třeba pozvala ven, no a pak mi prodavačka řekla, že ať už to neřeším a že to vezme na sebe. No prostě jsem měl hrozný štěstí. Hele, to je fakt vtipný příběh, já už musím jít, ale nechtěl bych jít po škole ven a mohli bychom se dál povídat. Prosím. Cože? Všech si můžu povídat tady. Já jsem domluvený s kámošem, že po škole se něco půjdem zahrát. Aha. No tak to nevadí. Fakt ti to nevadí? Ne. Uf, to jsem rád. Tak čau. A teď se možná ptáte, kdy jsem vůbec přišel na to, že se jí líbím? No. Já jsem na to úplně nepřišel, ale slyšel jsem své spolužáky si vykládat a tak mi to došlo. Hej, Aničce se líbí Matěj už třeba přes rok a pořád se nic mezi nimi nestalo. O můj bože, haha, to je fakt divný. Wow. Hold up. To mi chceš říct, že když mě objímala, zvala mě ven a tak dále, takže se jí líbím? To není možný. Musíte pochopit, že pro mě byla něco jako moje sestra a ještě k tomu se mi v tu dobu líbila Monika, o které je celý tohle video, takže jsem si nedokázal představit, že by se mezi náma něco mohlo stát. Takže do konce základky jsem se s ní kamarádil a nic se mezi náma nestalo. Dostala ode mě friendzone level 1000 a vím, jak jsem musela cítit, protože já jsem si zažíval to stejný mezi mnou a Monikou v tu dobu. Moniku jsem nikam nepozval, právě protože jsem se bál odmítnutí a výsměchu celý třídy, ale kvůli mé neakčnosti jsem se postupně dostal do friendzónu a to na dlouhou dobu. A jak to vím, že jsem byl ve friendzónu? Protože na začátku 9. třídy jsme několikrát jako skupina kamarádů a kamarádek přespávali u někoho na bytě a tím, že nás bylo asi okolo 10 a postelí bylo vždycky míň, tak jsme museli spát ve 2 až 3 lidech v jedné posteli. No a párkrát se stalo, že jsem spal v posteli právě s Monikou, ale nedrželi jsme se ani za ruce a vůbec jsme se nedotýkali a každý spal na své straně postele. Jako všichni ostatní nutno podotknout, bylo nám 14, jo. No a jestli to nekřičí friendzone, tak nevím co. Jak ti to tu dneska bavilo? Dobrý. Jak se má tvůj pes? Dobře. Víš co, já už radši půjdu spát. Na druhou stranu na tyhle časy rád vzpomínám a kdyby těchto času nebylo, tak bych se nikdy nesnažil zlepšit. Protože teď už chodím nějaký ten pátek do posilovny, vypadám líp a celkově jsem nabral sebevědomí a cítím se fakt, ale fakt dobře. Ale na druhou stranu se snažím být stále pokorným. No ale abych pokračoval, tak v 9. třídě už nezbývalo moc času, když se všichni rozutečíme na střední školy a už bych neměl s Monikou šanci. Naštěstí se naskytla perfektní příležitost hodiny tance. Bylo to 2 hodiny týdně místo vyučování
mohl jsem tam mít s Monikou, aniž bych riskoval, že když mě odmítne, tak se ze mě všichni budou dělat srandu. A když přijme moji pozvánku, tak budeme 2 hodiny týdně spolu tancovat, budeme se držet za ruce, dívat se do očí. No prostě perfektní. Takže jsem jí to chtěl jít navrhnout, ale věřte tomu nebo ne, než jsem jí to navrhl, ona to navrhla mě. Ahoj, teďka otevřeli hodiny tance ve škole a já nemám s kým tancovat, tak jsem přemýšlela. Ano, budu s tebou tancovat. Počkej, když jsem to ještě ani nedořekla. Chtěla jsem se tě zeptat, jestli bych se netancoval. A moje odpověď zní ano. Aha, tak super, tak se uvidíme na tanci. Zatím čau. Bylo to perfektní. Tancovali jsme spolu a postupně jsme se zlepšovali, ale zároveň jsme se čím dál víc zbližovali. Ze začátku jsme totiž vážně jenom tancovali. No a jdete pravá, levá, pravá. Tak to jdem asi zkusit. Haha, tak jo. Levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá, levá. Hej, nám to fakt jde. Levá, pravá. Ale postupně se to proměňovalo v něco víc. Teď přidáme po každých 6 krocích otočku. Levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá, otočka. Ježiši, já jsem zakopla a spadla, promiň. Ne, vůbec nic si z toho nedělej. Ne, fakt promiň. Pšš, these body these. Tak jo, díky. Protože to já jsem ti šlápl na nohu a kvůli tomu jsi spadla, víš? Aha, to vůbec nevadí. Jsem ráda, že jsem spadla. Proč? Protože jinak bys mě takhle nechytil. A jo, dokonce se mě zeptala, jestli nepůjčil svoji mikinu. A to jsme byli ve škole, kde bylo 21 stupňů. Jí ani nemohla být zima. A dřív jsem to vůbec nevěděl, ale když se tě holka zeptá, jestli jí nepůjčíš mikinu, tak to je ekvivalent, jak kdyby tě kluk požádal o ruku. Takže to bylo fakt velký gesto. Doporučuju, pokud chcete někomu půjčit svoji mikinu, tak si vemte moji mikinu, odkaz na ně máte dole v popisku. To je totiž ještě lepší. Pardon za promo. Samozřejmě jsem jí tu mikinu půjčil, gentleman, víš co? No a když jsem konečně cítil, jak dobře to jde, tak jsem vymyslel plán, jak jí konečně vyznat lásku. Věděl jsem, že na konci školního roku proběhne tancovací představení, kde ukážeme všechno, co jsme za ten rok natrénovali. A můj plán byl, že proběhne představení, úplně extrémně to zandáme, všichni nám zatleskají, odjdeme z jeviště a v backstage jí řeknu, že jí miluji. Hele, ty jsi fakt nejmilejší a nejkrásnější holka, co jsem kdy potkal a chci ti říct, že k tobě něco cítím. Jak to by taky. Co by se jenom mohlo pokazit? Je to perfektní plán, že jo? No ne, byl to úplně debilní plán. Bohužel v 9. třídě byl historický rok 2020 a stala se to taková menší pohroma. Koronavirus nadkazil celý svět a umřeli 3 miliony lidí. No a kvůli tomu byl koncert bohužel zrušen. A nejenom to, lockdown začal v březnu a já jsem se řekl, za 2 týdny zpátky do školy, ještě ji stihnu do konce roku říct, co k ní cítím. Ale my jsme nešli do školy do konce školního roku a tím pádem jsme se naprosto přestali vídat s Monikou. Ale po konce školního roku, během letních prázdnin, jsme se přece jenom párkrát viděli. Šli jsme na zmrzlinu, byli jsme se projít okolo Prýglu, to je brněnská přehrada pro ty, co neví, a další takový ty klasický dejtíky. No a tam jsme se úplně extrémně do sebe zamilovali, začali spolu chodit, později se vzali a byli spolu do konce života. Konec videa, mějte se, čau. Dobře, takhle to úplně nebylo. Ty naše setkání totiž nebyly úplně nejlepší. Ahoj. Čau. Hrozně ráda tě zase vidím. Co jsi dneska dělal? Spal jsem skoro do 12, pak jsem natočil Minecraft Let's Play a pak už jsme šli na date. Tak to zní zajímavě, fakt. No a co jsi dělala ty posledního půl roku? No co bys čekal, byla jsem doma, lol. Takže šance už byla pryč. A po prázdninách jsme oba nastoupili na střední školu. A jak to s námi dopadlo po nástupu na střední školu? Přestali jsme se bavit tolik jako dřív, občas si napíšeme, ale asi se mezi námi už nic nestane a skončíme jako dobří kamarádi. Ale nebuďte smutní, na střední jsem zažil a ještě zažiju spoustu nových zážitků, ale o tom vám povím až zase někdy příště. Protože nejdřív to musím zažít. Budu moc rád za odběr, pokud chcete víc takových videí a dole v popisku máte odkaz na merch, nově se dá platit i kartou, takže kupujte a ještě jednou všechno dát lajky mu, že tady tohle celý video animoval, takže běžte mu dát odběr, odkaz na něj máte taky dole v popisku. Zatím čau.